Je to malý, viď? Malý v obsah, litr a půl. Takže na značku, Pati, rád bych vám představil, přivítal Fouska, nového to herce, který si dává klasickou vodu, která je nalitá ve Vajnosu. Takže teď, jestli to pro mě voda je vodka. Jo, ne, jo. Tak tady je ten oficiálně jenom voda, čistá voda. Jinak teda odjíždíme od Majsnerosa, který si veselé cupital také s touto pochutinou. Má tam nějakou návštěvu, proto teda Fousek se mnou jede se podívat za Eddie a hlavně záchodovým mužem, který aktuálně leží, je takzvaný ležáček. Bacha na bagre. Ty vole, to bylo těsný. Vy nás tady převálcoval bagr, bo. Je to takzvaný ležáček aktuálně. Doufám teda, že to nehraje. No a pokud tam teda bude ležet a bude to na záchranku, tak jsem, už jsem to říkal v tom předešlém videosáku, protože nebudu vás nudit dlouhatánským, udělám dva, že bych vzal vozíček, bych půjčil nemocnici, vzal ho jako miminko pavoučí do náruče, tak. Jako malinkého pavoučka. Já pomůžu. Ty pomůžeš. Naložíme ho do invalidního vozíčku a převezeme ho do nemocnice. To je pro mě, nebo si myslím, lepší, jelikož zbytečně by se zatěžovala sanitka, tak. Výjezd lidi a tento výjezd není zdarma. A kdo by to platil, když záchodový muž nic neplatí? Fousek by to zaplatil. Já ne. Jinak třeba, když budete někdo psát k Fouskovi, jakou má situaci a tak dále. Lidi, každý z vás se může ocitnout na dně, může se ocitnout na ulici, ale Fousek to chce řešit ti. Jo, lidi, řeši nevíte ti, ani ti, jak. Řešit ti. Je to jen takhle. Bing. No a pak se zase staneš herec a můžeš se objevit v této nesmrtelné reality show, což tak. Je zase druhá dobrá výhoda a varianta. Ty vole. A pak můžeš samozřejmě, když budeš oblíbený herec, jezdit normálně na cesty, k moři, opalovačky, slunění. A to mě ani nemluv, takovýhle věci, jo? Ne? Ne. To bys jako nejel? Protože jako jo? Jo. Ale? Ne. Ale Aleši. Ale Aleši, teď jsem z toho jelen. Takže co? Nebaví tě moře? Mě baví, já miluju moře. Já třeba mám strach, já jsem v životě nikdy neletěl, víš jak. Ne. Majsner letěl, ale nepamatuje si to? No, se pamatoval, nekecej. Nepamatoval. Ne, když nás nechtěli pustit do letadla, ty vole. Netrefil ty vole ani tu, jak jsem dával ty pasy, tak to nemohl trefit ten nám, vole. A oni, ty vole, tamhle no, máš jít. To mě říkal, no. A prej, pak uděláš jenom vy a už jenom chlastáš. A já říkám, aha. První, co letěl, ty vole, tak jako letěl do toho duty free, ty shopy, že jo, na tom letišti a hnedka tam drapnul v tom Dubaji. První, co viděl, jenomže to bylo asi silný, hele, a on se nachlastal, možná si dal čtvrtku toho, a byl úplně kantáros. Protože je zvyklý asi furt jenom na to Vajnos, že jo? Ty to bude z toho důvodu. Jo, určitě, protože, no. Jako on, když si dá kapičky, tak jemu stačí tyho si dát půl litru rumu a je úplně... No, to je jasný. Nebo jestli už ty... A tam to jsou trošku jiný ingredience, že jo? No, on si vybral nějakou whisky a už nevím, jak se to jmenuje. První, co viděl, tak tu drapnu. Velikou. Ale tam mu vydržela dlouho normálně. Cí se pohyboval po celý Dubaji, tam to klopil, že jo. Tam se nesmělo na ulici pít, že jo. Takže Majsner se tam normálně klopil, ale... Zrovna nejeli policisté. Jinak je jasně 30 dní normálně. Teď jsem právě taky přemýšlel, že uděláme nějakou cestu, protože ho máte 60, bude mít. To víš, že mají 60. Vím, teďka 18. října, no. Tak jsem mu chtěl udělat nějakou cestičku, jako za odměnu, zase nějaký moříčko, no ale teď tam skočila ta Austrálie, takže se mi to trošičku tluče, že jo. Mám 23. odlet a říkám, až 9. listopadu přiletím. No a tam teda jedu na závody, 27-28 jsou závody a od 28. večera nebo 29. budu žít jako herec tam. Takže se budu přemístěvat stopem, nebo si tam třeba přemístím si kolo, nebo nevím čím. Budu se snažit dostat do Sydney, po pobřeží, jo, jinak teda surfaři údajně tě berou, jinak moc ti lidi asi neberou, a ty chceme mě, aby mě někdo vzal, ty vole. Budu tam přespávat všude možně, s jedovatýma hadama, tak se... Jej. No, tam jsou prý hadi a pavouci a všechno možné. Ježišmarja. Je možné, že se nevrátím už. No ty jsi mě zabil úplně tím, jak jsi dělal toho hada, ale. To hada? Videu. Hele, ty jsi to viděl? To jsi mě úplně zabil. Plachtě modrý? Normálně, hele, normálně mě píchalo do hlavy. Já říkám, tak už dost. Já musím vypnout tohleto. Prostar,
Jo. A viděl jsme jistě, jak jsme se u nás doma? Jo. Já byl úplně hotový. Já říkám, no to si děláš prdel. Takový video neexistuje druhý, to neseženeš. Ne. Jak to může někoho jako napadnout, taková kravina, vole. Jenom tebe. Já měl normálně doma, jsem měl plachtu doma od bazénu, tak jsem přišel se do kuny, říkám, hele, plachta. Já jsem se hned do toho zabalil, namazal jsem se barvou. Lidi, kdo neviděl, tak já nevím, mají se za to podívat, není to moc. To je okamžitě chocholoušek. To musíte vidět, protože to je jako masakr. Jo, tak to, a teď si, že bychom třeba byli u moře a váleli se tam doma na pláži takový dva obrovský hadi, vole. Vole, to by bylo vole, hele, normálně fakt píchalo do hlavy, normálně. Já říkám, já to musím vypnout, ty vole. Jo, ty jsi to nedal? Ne, fakt jsem ti nedal, nedal jsem tě. To už je co říct. No to je co říct, no. Takže toto video na části, to nedáte celý. No, jo, prostě tak, dejte si tak půlku. Jo. A za chvilku další. Druhý den nebo za dva dny až, to si musíte nechat střebat a říct si, co jsem to právě viděl, co jsem to právě viděl. Fakt jakýho se, psychopata, kurva. Fakt jsem to viděl, je to, nebo se mi to zdálo, počkej, je to... Kámo, a to mě je 40 roků, chápeš to? Nechápu. Já taky ne, mě taky za chvilku, to je dobrý. Jo. Ale teď já už jsem to malinko nakous a mě vybrali, já jsem byl na castingu, do jedné, na Nově, velice známé show o vaření. Jaj. Ze 3000 brali 40 a já tam přišel s klasickým, že jsem dělal bílky, jogurtos, no ale byl jsem zvláštně to oděn a dělal jsem tam prostě brikulos. Jasný. Jo. No a teď si vem, počkej, ve čtvrtek jsem přiletěl, jo ve čtvrtek, kdo mi ve čtvrtek nevolá odpoledne? TV Nova. Wow. A? Pane modrý hade. Ty vole, tam přijel jako modrý had. A já jsem tam plazil mezi tou porotou, vole. Gratulujeme, byl jste vybrán. A já, ty vole, to je fake nebo ne? Ale bylo to číslo jako casting Nova, co mě je uložený, že jo? Říkám, to si ze mě měl nějak kozy. Takže budu tam, lidi. Co si o tom myslíte? Ty, já bych tam ale mohl přijít jako had. Ne. Ty vole, že tam přijdu jako, aha, tak to bude nejvíc. Teď si jen, že já tam budu, a budu tam vařit, vytáhnu ručičku modrou a budu tam normálně ty to tady máme za ingredients. Lidi, takhle to, jestli mě dovolej, tak normálně to padne televize. To normálně, lidi budou televize vyhazovat z oken, ty vole. Jo, přesně tak, Aleši. Tohle to je jako moc, to je masakr, vole. Ale nevím, ještě se mě napadne. Já jako nemůžu sám za sebe říct, protože já to nevím. Jo. Já třeba normálně mám takhle, bavím se a najednou mám jako černo, mžik, tady mě taky píchne a vůbec třeba půl hodiny nevím. Ne, to kecáš. A najednou se třeba proberu a jsem nabalený modrý a v plachtě a říkám, co to je? Proč jsem v té plachtě, vole? Takže nevím, no, co to má být. Ty vole, ta tvoje Anží, ty vole, ta... Já s tebe musí jenom mají růst. Obrovský, ta už je 4 metrů, vole. Jo, viď. A na dovolený v Turecku, ty vole. To byla naštěstí Anží, doufám, že to nesleduješ ty streamy. Já jsem tam dělal streamy, vole. Vole, to mě zase tady přeplo, vole, v té hlavě. To je hrozný, normálně. No, mostu dál, to jsem se mírnil, že jo, to bylo. Lidi, nekoukejte se na ty streamy, vole, z Turecka. Vole. A teď pojedu do Austrálie, tam budu sám. Ne. Umíš si to představit, já tam budu sám, bez dozoru? Ne. Já nebudu mít za sebou bič od Anží, já budu mít bez dozoru. Jej. To bude hrozný. Nevím, vole, to, já si myslím, že se nevrátím. Buď to mi tam něco uškne, nějaký, ne, vole, ne, a nebo mě zavřou. Normálně, pojď, to není možný tohleto. Já nevím, jak jsou ty Austrálii tolerantní, jak to tam funguje, zákony, policie, já nevím nic. Já tam jedu na blind, jinak neumím ani hovno anglicky. Taky ostrý. A jedu tam normálně. Dobrý, no. No. Já se to nebojím, víš co. Tam hlavní je se nebát. Já se nebojím. Já se taky ničeho nebojím. Jsou dvě možnosti. Jo. Buď to se vrátím, nebo ne. Jasný, jo. Třetí nevím. Přesně tak. Takže lidi, máte se, myslím, na co těšit, vole. Sám se na to těším. Z prasečí radostí se na to těším. Ježišmarja. To je taková ta prasečí, ta velká, ta největší. Hledaní tam už záchodový muž. Záchodový muž, ono má, nekecej, že si jde jak? Že si tady obšlapuje, to mi nekecej, vole. Že se normálně rozchodil.
Že by. Je to záchodák? Já nevím. To je keco. Mildo! Bude to on. To je, jak je to, že zakr rozeběh. Mildo! Mildo! No jo. Tak to si děláš kozy. Mildo! Ty chodíš? Ty chodíš? Ježíš Maria! Co se to stalo? Milda chodí, jak je to možné? Ty jsi obživ! Vezme mu, počkej. Ty chodíš? Ty já už jsem měl provozejka pro záchranku. Tobě už nic není, kámo. Ty jsi se rozchodil, jak je to možné? Celý štramák. Ty jsi to hrál? Jak to, že jsi se rozchodil? Kam jdeš? Kam běžíš? Chceš na cestu Vajnos? Dáš si? Můžeš? Hele, je to včírem, ty si ležel, že si nemohu a dneska běháš jak zajíc. Čím ses vylečil? Řekni mi to, doporuč mě to, já se chci taky takhle vylečit. Ne. Nevíš, čím ses vylečil? Včera jsem došel na záležitý. Doběh si, co? Hele, to je nový herec, já nevím, jestli ho asi se neznáte, viď? Čau, Fousek. Moc ne. Fousek. Zavři si to. Já nevím, jsou tam kočky? U vás? Jestli mám zítro kina? Jsou tam? Nevíš? Mám si nějakou kapsičku aspoň? Jo, já jsem teda koupil kapsičky. Ty jo, Milo, musíš mě říct, jak ses takhle vyléčil, jak ses dal dokupy. Tak Rokina, hele, můžu tě poprosit, dám mi otevři tu kapsič, tu krabičku a vem z toho pár, já nevím, třeba 5-6 kapsiček a spíš z toho vem, no. Vem z toho nějaký kapsičky. Nějak to otevři. Zase utekla? Jo, a ty tam je aktuálně? Je tam aktuálně? Tak my se půjdeme podívat. Tak ještě vezmeme jednu Vajnos. Ještě vezmeme jedno Vajnos. Kolik tam mám ještě Vajnosů? Dvě. Aha. A ty máš svoje. Tak vem dvě. Tak my se půjdeme ještě podívat. Klidně vem dvě. Už se toho zbavíme. Cigára? To jsem bohužel nevzal. Počkej, ještě jsem mohl vzít klidně kapsičku. Já vezmu ještě pro Jirku něco. Pár kapsiček. Protože on tam má taky koťátka. Má tam koťátka, jo? Stále. A proč ti utekla, Edy? Proč? Co? Jo, tak ty to máš, jo, ona to má dovolené, ale víš, že pak tam prodvádějí techtle mechtle. To ti jedno? Tak, hele, chceš ještě, bych ti mohl něco dát, tady mám takovou specialitu. Tady mám takový nakopávač, nechceš se nakopnout? Nakopávač, lidi, to jsem vlastně teďko ještě dostal od fanouška, takovýhle nakopávač, to si dáš a normálně budeš lítat. Chceš lítat? Ne. Už lidi mám samozřejmě všem tady do Austrálie. Dneska jsem dostal od jednoho hodného pána. Tak roky, ty tam musíš vydržet, bohužel. A kdy odešla? Včera. Jo, už takhle to je, jsi tam jako saminky opuštěný, jo. A tam nechceš jít za nima? Já jsem velký. Teď tam půjdeš? Já jsem tam byl. A co, oni tě vyhodili? Začíná. Tak nějaký peníze pobral nebo pobrali? Edita jim dala 1000 korun dneska. Edita pobrala? Ne, měla poslední peníze. 1000? Počkej, máš svoje, ne? Máš svoje, kámo? Když máš celý svoje, ne? Ty si z toho nevšiml, že to máš celý? To je zase jako nehygienické, protože kdyby náhodou víc měl třeba, já nevím, nějakou pavoučí nemoc, až teda vypadáš dneska v pohodě. Co? Tak jsi mě nejistá. Jo. Ty vole. Já půjdu na plísni. Půjdeš na plísni? Mildo, a co máš vymyšlený tuto zimu? Protože mají být krutý mrazy. A vím si, že za chvilku už to přituhuje kránu. Máš něco vymyšlenýho? Je ti to jedno? Myslíš, že už to jako budeš balit? Ne. Mildo, ani to škoda. Mladý kořen, 50, kolik, 6? 57, ty vole, no. Mladý kořen, aby to balil. Ty vole. A co člověče, až pobereš důchod, už konečně jednou jít na tu ubytovnu a zaplatit si stojí to necelou štyrku. Klidně ti k tomu něco přidám, přihodím. No, já bych to bral. Co? Já bych to bral. No jo, a to už ti nabízím 2 roky, kámo. A ty vždycky pak řekneš, je hic. Ne, on ti vždycky řekne, to je hic. Ty řekneš, je hic a druhý den jsi normálně v nemocnici a máš tam skoro omrzliny. Ono je hic a pak je nic. A pak je nic, no, Mildo. Nemáme, co? Nemáme. Máš, no. Když říkáš, že je hic, já nevím proč.
Já jsem tě nabízel a teď aktuálně ten dědeček Hříbeček, a nevím, jestli ho znáš, Láďu, na tom vozejčku, jak v loni právě přišel o nohy pod mostem, to samý. Nebo to samý, měl omrzliny, ale už to měl v takovém rozsahu. To, víš který, Láďa? Tak ten je aktuálně na ubytovně. A vím si, že ubytovna, když jsi tam sám, pro jednoho, tak to se dá do štyrky sehnat, pořídit. I z televizí, sprcha, všechno. A kde leží dolů? Dolů, no. Hele, ve finále ty ubytovny, tady ta cena je zhruba všude stejná. To se sežene kdekoliv. Většinou teda tam jste po dvou, to znamená, že bys tam měl jako jednu postel. Ty to víš, jak to funguje? Ludo, ty to víš? Určitě jsi byl taky někdy na ubytovně, ne? Už v minulosti. No, jasně, a tam je i teď dědeček Hříbeček. Takže to víš, tam je na chodbě, tam je sprcha, v pohodě. A jsou tam teda ve dvou platěj, ty abych nekecal, ty je nějak 8-9 nebo tak nějak. Ale když se platí za postel, tak se kolem ty čtyřky prostě dostaneš. Mildo. Mildo, jsem tě scháněl už kolikrát, jsi nízky řekl, teď ne, mám žízeň, bolí mě srdce, píchá mě do nemocnice, je mě tic. A vždycky jsi něco řekl, ale nikdy jsi tam nešel, Mildo. Víš, že já jsem ti to nabízel kolikrát. Nemůžeš? Tak jdeš teda k sobě. Hele, já teda těm kočičkám, dáš tam teda něco kočičkám. Tím tam aspoň dej. Jsou tam furt ty dvě? Jo. Mám něco vyřídit, Eddie? Mám něco vyřídit? Ne, já tam jo. Jo, takže nic. Takže my tam jenom skočíme. Co? Ti pošle peníze na telefon. A ti pošle peníze? 2 kila. 2 kila. Dobrý, já ji to teda řeknu. Jo, tak tam buď nikam nechoď, jo? Už nikam teď se nepřemysťuj. Ty ho neznáš? No, jenom podle videí. No. Jo, jinak ne. To je takzvaný záchodový muž, předpovídač, brakáč, rosničák, on má teda víc přezdívek. A on tady byl aktuálně, nebo byl tady, teď tady je s tou Eddie, ale předtím tady byl s tou Bohunkou. Mm-hmm. Bohunka taky zemřela. Měl jsem teda informace, že úplně se k ní nechoval pěkně, furt tam teda hulil, topil, dokonce i mátil, to mě řekla i Bohunka. Takže ta už je nahoře, no ale Milda viděl, jak byl úplně svrklej, seschlej, hubenej, vyzáblej, ten normálně, třeba když se někdo podívá ty videa před 2 rokama a teď, tak to je diametrální rozdíl, jak prostě úplně sešel. A pokud tady bude, tak si myslím, že úplně ta zima pro ně nebude jako dobrá. To asi ne, no. Že lidi, vidíte to, má to asi pro vás ostrašující příklad. Tohle to ne. Ale zase můžu říct, že to rozchodil, protože tam ležel. Normálně, že nemůže se ani hnout, to mě říkala i Eddie. No, jasný, to říkal dneska, no. No, ale to byla jejich verze, já jsem ho tam viděl ležet. Jestli fakt teda 2 dny nechodil, nebo nevím. Však, oni ti můžou říct jo. Vždycky klasickou pravdu. Herec nikdy neleže, to víš, ne? No, samozřejmě. nikdy. To prostě ne. Tak. Jinak teda aktuálně uvidíme, jestli tam bude Jirka, to je ten Hannibal. Lechter, jestli tam je ten Joyker, nebo je tam Eddie. Maruška, to je zase, řekl bych, taková story. Maruška, jednou spolu jsou, druhý den nejsou. Jsou, nejsou. Já se vím, o koho jde. Jo, takže to jsou vlastně tady tam v tom krytě, takže hele. Akorát teď to vůbec nechápu, kudy kam jdem, člověče. Tam zahneme doleva, už tam budeme, no, říkáme. Já jsem v životě nikdy nebyl. Čumím, jak umím. Čumíš, jak umíš? Jo. Co říkáš na ten štát, ty kamery, ty osvětlovači? No to je masakr. To je masakr, víš, to je vole. A teď vlastně my nadáme i dron. No nás, díky jo, jo, přesně tak, no. Teď je dron, jo, dron. Díky jo. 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 Trošičku veš, jo, takže nemá to tady lítají. To je masakroidní štáb, ty vole. Jo, vole, to víš? Jo. Vem si, že televize k tomu potřebuje štáb o, vole, 50 jo, lidech a mně stačí takováhle tyčka, vole, a telefon. Učte se, vole, z televizi. Jo. Trošku se učte a šetřete. Samozřejmě já vím, že rozpočet na film se musí vlastně protočit. To se vždycky musí nějak protočit. Takže, no, takže tak. Teď takže půjdeme, tak, no. Půjdeme doleva. Jinak teda Eddie, pokud bude v klasickém stavu, tak je veselá, velice to veselá žena. Jinak jsem měl ještě před chvíli zmeškaný hovor od Likvouše. To už mě dneska volal taky Likvouš. Kde se dělají občanky, že si jde pro občanku. Že dostal od fanouška prachy, cigarety. Včera mě opět volal, že dostal od fanoušků 500, dostal cíga, Ježíš, dostal. Maria. Ne, ten se má tento člověk. Je to možný. Je.
Mimoň. Nevěřil bych tomu, kdybych u toho nebyl, u tohoto procesu, ale je to možné. Je to ostrý, no. Takže aktuálně teda likvidátor schání práci. Jo. Počkej, trošku odplic, jako to chce. Ty jsi ten veselá koupa. Jak málo stačí a rozezněje nás to, my, vole. To je vlastně největší joy, nic většího není. Pak teda měl ještě Vlado, dobrý joy s mapama, ale... Ještě jednou. Likvidátor schání práci. Ty vole, já jsem tam dělal vlastně nějak potrbalce. Já umřu, ty mě už píchají srdce, ty vole. Já se zabiju sám. Zdar! Je tady někdo? Nikdo. Je tady někdo? Mimozemšťani! A druhý, letěj už! Letěj! Ahoj, průzkos! Tak, prosím tě, mám tady jednoho vlastně člověka, který provádí nábor do práce. Ty krávo. Lidi, mám pro vás vynikající zprávu. Tento člověk vás okamžitě může vzít do práce. Dneska. Je? 150 na hodinu. Okamžitě. Kdo do toho jde? Čau, kdo do toho jde? Čau, kdo do toho jde? Čus. Aleši. Dal bych ti ruku, já ale nemůžu mamasný. V Austrálii. Tak jsi se nebyl, ty jsi byl Turecko. Austrálie až 23. Krásně, krásně. Zali jsme vám tady... Vyprávěj, můžeš... No hele, pláže, teplo. Krásný, krásný. Žrádlo. Co bych ti ještě řekl, co tě zajímá? Žraloci. Neber mi to. Prosím mě, Mildovi, máš dát... Ježiš, mě to půjčí, máš poslat... Ne, chci, 200 korun mu máš dát tomu. Mildovi, dnes jsme ho potkali. Poslat. Je u sebe. Že jsem mu dala stovku. Prej, že 200 korun na to. Na vlak a letí prej někam do kosmu. No to musí natáčet. No, chceš tady vajnos? Chcete vajnos? No jasně, chceme. Jo, chcete vajnos? My jsme tady, nám zbyli poslední dva vajnosy. Já chci vidět. Turecko. Ne, jo. Jo, díky. Ty jsi dneska nějaký celý, vole, takový vystajlovaný. Cože? Vystajlovaný jsi, nebo ty máš trvalou. Já byl v Turecku, v Turkyně, jaký byli Turkyně. No, ty jsem moc nekoukal, tam byli spíš jako cizinci, nebo cizinky, proč? Jo, ale... Proč? Já jsem je nepotkával, tam byli spíš cizinci. Proč? Proč? Zrovna se je nepotkával, byli tam cizinci. Kdy? Když jsem takový v krámě, tak tam byli většinou Turci, prodejci. Turci byli v pohodě, příjemní. Ale ty nemáš, v Turkyně má nic. Ne. Běžel jsem i do vesnice. Ani Jarem. Koho? Ani Jarem. Jarem. Harem. Nemám. Ale já si myslím, že Turci to tam takhle nefunguje, to je Egypt spíš. Proč? Já nevím. Já jsem naběžel do vesnice, viděl jsem jenom starší paní. Já jsem si myslel, že jako v Turecku mají 4 ženy. To nevím, čověče, to nevím. Že může mít... Já myslím, že ne. 4 ženy. To je Egypt, to je Dubaj. To je Dubaj, Emiráty, ale jako, ty vole, já myslím, že Turci ne. A Turci, můžu říct, že byli příjemní, bavili se i třeba vesničani na pohodu a Egypťani ne. Ty na tebe koukají, jako, že by tě nejradší. Nebo tričko. To je hrozný. Tak, co tady nového? Co tady nového? Tady to je vlastně... Nová paka. Nový herec, který taky teď hraje s majsterem pod mostem. Hele. Nový video. Vy jste veselý. Oši. Posuňte. A já taky! Ty mě krásně mlátíš ale dozad. Natáčám! Natáčám! Jo! Jo! A velká Pardubická! Tady je Jackson! A to tam přilba! Teď byla! No a kdo vyhrál? Pardubická! Austrán! Kdo? Austrálie! Z Austrálie! Kdo? Nevím jméno z Austrálie, že jo? Ty jo, proč jsi to filmu jako jo? Ty to tajíš! Já si myslím, ale že byl Australan. Přiletěl, vyhrál přilbu, já teď pojedu zpátky. Na oplátku letím do Austrálie. A kdo ti to řekni, kdo? Ty. Jsem Jackson. Jackson, ty děláš teďko nějakýho toho? Ale ne. Ty kolika? Ty máš trapez na záchlej, ty vole, ale moc, co děláš těma trapezama? Nic, já jsem se dal do pohody. Ukáž, ale řekni ti. No, já zabijete! Ale ještě. No, dělej! A můžeš říct, trapez. Ty máš taky na záchlej trapez? Jo, tebe bolí.
S vámi tady prdel lidi, vole. Já tady chci s váma bydlet. Já tady chci být s váma. Prdel se tam a trapezama. No. Na základima. Au. Na tu klíční kost. No, to máš rozlomenou. Tak to nebudu tady lámat. Hele! Ježišmarja, vole! Ne, sami to tady všichni! Ne, jednu za mě! Nech mě, hele! Co? Já ještě potřebuji. Hele, co teda tady s váma? Chceš tady s ním zůstat, nebo jdeš se mnou? Dáme nějaký vtipek. Dáme vtipek, to máš vtip. Máš vtip? No, to měl Jackson. Já ti řeknu vtip. Moment! Letěj dřevouchy po poušti. To jsme ho jednou říkali, ale můžeme je znova. Letěj. Letěj. No letěj. A mají žízeň? Ale... Ne, nemají. Nemají? Ne. A letěj. Tak, po poušti. Ekom letěj po poušti. Austrálii. Havno, po Sahaře. Sahara, no. Ten tam tekom byl. Jo, na Sahaře ne. Jo, a ty jsi neviděl ty mouchy? Jaký tam dvě letěly? Žiju. To byly ty tvý mouchy? A říkám, letěli. No. Jej. No to byly moje cvičený mouchy. Ty vole, já co tady vole prší, vole, a Jack se tady prazdím. Letěj, a já to, a co, letěj. Letěj, hlavně jdu letěj. Vole, pačkej. A vidíš studnu. Nerzujete. Tak, a řeknou konečně voda. A jedna umře. Ne. Pije, vedle. Tak ty to řekni, já jsem si byl jako celé neuvařili. No, pije, vedle se. Jak to jedla? Ježišmarja! Ne, tam máš studni. Mouchu, ne? A jo, tam byla moucha. A skočí. Ta studna je suchá. A jsou prdeli. A tady napovídá. Ty vole, to jsme uschli. A uschnou. Vynikající! Okay. Jo, ale koho jste tam uvařili? Kdo to tady je uvařenej? Počkej! My už jsme viděli, ten žije. To jsou moje nohy, se podívej, jak je mám uvařený. Jo, tady ty nohy jste uvařili. Koho jste uvařili? No mě! To je jaká umývačka. No, my tě nepustí. My tě nepustíme. Ne, ne, puste mě, já musím ještě, já musím trénovat, druhý trénink. My tě nepustíme. Já vám říkám, necháte ho tady. Necháme tady jo. Vy mě milujete, vole. Právě, že tě miluje. Mám něco vyřídit Mildovi? Má se přijít Milda? Asi ne. A tady byl. Jo. Tady byl, no. Takže tady prostě vaříte normálně klasický po hodiny. A... Víš co? Hele, já tam nemůžu, ale ležíš spát na tý zimu. On říkal, že už teď bude končit. Tuhle zimu. Milda, no, že už končí. To říkal už, že se... Dobrý, tady... hele, zase se stavím, mějte se, zasmál jsem se tady s váma. Ne. Jo, nestav... Nepustíme. Máme vtip? Řekni vtip. Máme vtip. No, vtip. Ne, nestav už někam hudby. Jo, tak řekni vtip. Dobrý, takhle se potkají dvě blondýky. No. Ne. Jedna přírodní a jedna obarvená, ne? No. No a ta obarvená se ptá ty přírodní blondýky, ne? Mě ošahala. Prosím tě, holka, máš takhle takový to co počkej, vole, no! A co myslíš, jak myslíš vyřízaný? No, vyříkaj si, já jdu, puste mě, ne, nechci mi ty, aaaah, ty vole, vědě tady chcete mi vole, bych vykleštit, vole, puste mě! Tak se musím otočit, ne! No. Já tě pustím, ty vole. Ne, počkej, rozbiješ ty vole. Ne, tak to začít takhle. Uhni se, Jirko. Počkej, no. To. Ne, já chci utíct. Ne. Pust mě, teď já musím ještě dělat svoje další činnosti. Ne, 30 kliků. Dráme. Počkej, odprosti mi, odprosti. Čau, jděte se, jebejte. Ježišmarja. A zase stavím, čau. Chápeš to? Ne. Jo, počkej, pro kočičky, ty vole. Já nevím, jak se tam vrátit, ty vole. Jej. Hele, pro kočičky, Jirko. Pro kočičky. Čau, ty se tam jenom zaběh. Čau, já se zastavím. Dneska tady prdel s váma, ty vole, vy máte náladu. Čau. Čau, jebej, čau.
Ty jo, takže nemají, tady to je veselá kopa. Dobrý masakr. Viděl jsi to? Ty jo, jsem ani zůstal, mě mám orgány, vole. Jsem koukám, jsem to natáčil, protože jak tam furt těma rukama, jestli mi to nestopli, ty vole. Takže, co bys chtěl říct, že jsem takhle tady oblíbený. No. Viděl jsi to někdy? Ne. Je to hustý. Ty vole, co se tady dneska udá, vem si. Eddie, Hannibal a Jackson. No. Tato trojkombinace, co tady z toho, co tady dneska z toho bude? Můžeš si to nějak představit? Velký masakr. Ale hodně velký masakr. No teda jo. Ty jo. Hele, takže já dám stopping a za chvilku uvidíme ještě záchodové muže, kde mu sdělíme, že samozřejmě Love žádný nedostane, protože prý dostal stovku. No a nevím, jestli se tam přemístí, nebo tam bude takzvaně trošičku žalu. Protože no. On je teď trošku s takovým jako žalu. Aha. Žalu. No ale zase, můžeme se divit, Eddie, že jde za chlapákama bujnéma. Samozřejmě je to mladá žena a potřebuje, má ty, jak se tomu říká slušně, takový ty touhy, pudy, má pudy a potřebuje za sebe vybudit. Jo. Klasicky. Tak, a jdeme se podívat na pavoučího muže, jestli teda je ve své síti už klasicky zabalen. Tak. Jinak teda jsme se ještě bavili, když jsem dal stoppingos, levá. Že Liboros včera tam opět vyráběl kejkle s rádiem, vzal Lundgrenovi, jo, tam se furt něco děje. Tam se furt něco děje, ale myslím si, že tímto tempem brzo, nebo takhle, na zimu zřejmě Liboros se chce ozát. To, já bych to tak viděl. Asi jo. Mildo! Tak, prosím tě, říkala, že předtím už dělala stovku. Že už ti bude dělat stovku, jsou tam teda všichni v kupě, veselá nálada. Myslím si, že když tam přijdeš, tak asi tam můžeš jít v klidu. Nejdeš? Dobrý, Mildo, my jdeme. A mohl bys mi to nabít za 200? Nabít za 200? Já znám, to je telefonní číslo. No. Dobrý, tak jo, hele, zdar, měj se a jebej. Čau. A kdy budeš důchod? Jo. To je za pár. Dneska je kolikátýho? Jednička. Dneska jsem odškrtával lidi, protože já mám normálně v posilovně, já mám doma fitko. Jo, na zrcadle. Taky slyšel. No, na zrcadle mám normálně a mám tam dny si odškrtávám do závodu. To jsem teď jako vymyslel takovou kravinu, vole. A když se na to třeba podíváš, tak si jako řekneš, jo, už se to blíží. A to jako to nevím, proč jsem to ani říkal. Protože já se motivuju lidi, víte jak já se motivuju na trénink? Svojí myslí. A hlavně to mysli. Mysli. A mysli. Svojí myslí. A mysli. Abys to domyslel. Což znamená, umíte si lidi teda představit, jak se motivuju, když nemám žádnou mysl? Pravdu do posilovny, vole, lítám jak šílenec, vole, ani nevím, co jsem cvičil a zase vyletím zpátky. Takže já prostě na to musím myslet. Vždycky posilovně myslím. Smysly. Ale takže já ti přesunuji. Ale mě to je úplně jedno, já to klidně dojdu pěšky. Ne, vole, to bych chodil pěšky, já ti hodím k Meissnerosovi a tam třeba budou další fanouškové, protože k Meissnerosovi chodí velice mnoho fanoušků i přes týden. To jako jo. Velice mnoho a oni třeba píšou jo. Právě, můžeš potvrdit. Psychopaté jsme tady a já, sorry, teď mám trénink, nebo nemůžu tam vždycky přijet, ale pokud se se mnou dobili dopředu, tak se snažím vyhovět. Jo, takže jsi viděl, dneska tam zase byli nějaký lidi, kteří tam přišli jen tak na blin, přijel jsem tam další kluci, takže tu návštěvnost má takový hojnou. To teda jo. Takže to je klasický dálos. Takže hotýlek klasický, uvidíme, jestli tam bude ještě ta návštěva, nebo nebude. Každopádně se rozloučíme pod mostem teda s velice zábavným chlapíkem, Fouskem. Ne, naposledy. No doufejme. Lidi, já si myslím, že ho budeme obsazovat i vícero, protože jak jsme se spolu nasmáli, nebo já si myslím, to takhle jsem se už dlouho nezasmál, kámo. Já taky ne. Vy? Vole, normálně. Fakt normálně, jak se říká, že jsi mě set? Že jsi mě normálně set. Ty mě taky. To je vynikající, normálně. Aha. Takže tam normálně jsou stále. Takže jdem se rozloučíme s Meissnerosem. Jo, tady už jsou docela dlouho. Tak, nebojte, natáčíme do sebe. Meissneros, vedu ti tady Fouska, jdu se s tebou. Ne, tady není? Tak přijde. Jo, takže že jsem tady byl a že ho zdravím jenom. Takže
No ale... Nejvůjet tam se, ne? Jo. Dobrý, mějte se. Jdeš za ním se podívat? Jo. On asi u Větnamce. On bude u Větnamce, no určitě. Ale já už tam dneska nejdu, já mám svůj tu práci. Jasný. Měj se, rozumím. Díky za spolupráci. Ale, Aleši. A... Čau. A... Doufám, že příště opět se mnou pojedeš. A víš co? Jebej. Jebej. Klasicky, zdár, zdár, zdár. Jebingos. Teď je opravdu velice, velice zábavný chlapík a... Kdo? Jo! Počkej, tam je nějaký fanoušek. Natáčím. A tebe nějak znám, neznám tě? Nevím asi, ale jestli se známe nebo tak jo. Chceš být ve videu? Ne. Ne, tak já tady zaberu akorát Majsnerosa. Tak Majsneros, záchodový muž to rozchodil, všechno v pořádku, vezu ti tady zpátky fouska a zase se stavím. Proč máš tolik peněz? Bankomat nespadl úplně mezi. Tak jsem si tam pozbíral nějaký papírový rok. Jenom 400. Ale zase se zdravím, stavím zdar, měj se a jebej. Jebej, čau, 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 konec. Zdar! Lidi, má se někdo líp než Meissner. Má se někdo líp než Meissner. Chápte to? Měl u sebe aktuálně 400 pochutiny, zásoby, všeho možného. No a co úplně na závěr řekne Roky? Roky, co si o tom myslíš? Je to tak, takže se mějte a co?